Ahoj, zdravíme z Holešovic, kde právě probíhá výstava Cosmos Discovery. Tak se pojďme podívat, co nás čeká. Náš první krok na měsíc. Teď jsme vlastně v té první galerii, kde jsou ty úplné začátky. Takovou zajímavostí je, že již Jules Verne posílal své první astronauty do vesmíru z misu Cape Canaveral, odkud potom doopravdy létali. A my tady máme také první kosmickou loď, ve které letěli američtí astronauti. Než létali do kosmu lidé, tak tam létali zvířata a Američani posílali do kosmu opice. Takže tohle to je skafandr pro opici. Opice přežila, takže mohl letět i člověk. Máte hlad? No, jako vlk. Dneska je na denním menu tuňák, nějaký podivný prášek a nějaký další podivný prášek. Co si dáte? Asi vodu. Máme tu model Apollo 11. Mně to přijde strašně malinký na to, že jste tam narvali tři lidi. Ano, byli tam opravdu natěsno a myslím, že ty jsi přesně prototyp tehdejšího kosmonauta, protože američtí astronauti nesměli mít víc jak 170 cm a asi 62 kg a to ty máš určitě ještě míň. Musíme si uvědomit, že se nacházíme v 60. letech a počítačové vybavení bylo na úrovni asi tak dnešních kalkulaček. Co tu máme za zvláštní vozítko? Tak to je Lunar Rover, je to taková měsíční bugina, díky které američtí astronauti brázdili měsíc ve velkém okruhu. Jezdilo to samozřejmě pomalu z bezpečnostních důvodů, protože kdyby je to někde vysypalo, budou se těžko sbírat, protože v tom skafandru, když se upadne a vlastně ta lednička, co máš na zádech, tě zatíží, tak vůbec není jednoduché vstát. Dokonce to byla jedna z havárií vlastně hned při tom prvním výstupu, kdy jeden z astronautů upadl a nevědělo se, jestli se vůbec dokáže zvednout a vrátit se nazpátek do své lodi. Dále máme na denním menu cosi, co vypadá jako arašidy. Potom je to cosi, co vypadá jako něco, co si jako sypu občas do pračky. Nebo segedin si myslím, že to bude tohle. Dobře, při troše fantazie určitě. Abychom vlastně návštěvníky dostali trošku do kůže těch astronautů a kosmonautů, tak tady máme obytný modul orbitální stanice Mir. Tady cítíš takový určitý diskomfort, protože tvoje hlava vysílá seš nakřivo a tvoje ucho vysílá sem rovně. Takže to je... Je to zvláštní pocit. Je to hodně zvláštní. Je to divný, no. Je to divný pocit. Na Merkuru bych měl 343 kilo, na Marsu 340. No, samý krásný čísla. Extra exponát, který tu máme, nám se podařilo získat originální počítačovou konzoli z Houstonu, to znamená z toho místa, odkud startovaly ty první rakety mise Apollo, ale také právě raketoplány. Jestli to dám? No. Já nevím. Jako asi to pak nedám. Měli by zapracovat na dámských pořádných botách. Ale už se naháním. Bych vám ráda ukázala asi nejvzácnější exponát na celé výstavě. Je to tryska motoru Saturnu 5, což je nosná raketa, která nesla právě mise Apollo na měsíc. Tahle tryska vlastně se odpojila s prvním stupněm rakety a spadla do moře a byla vylovená a jako jediná je v Evropě. Američané žádnou jinou do Evropy nikdy nepustili. Tohle je skafandr Jima Lovella, fanoušci filmu Apollo 13 si určitě ví, že ho hrál Tom Hanks, jenomže on vypadal ve skutečnosti takhle. Tato je vitrína věnovaná věcem, které se vrátily z měsíce. Jak vidíš, jsou na ní fotoaparáty. Jsou to fotoaparáty Hasselblad. Tehdy to byly foťáky fakt za milion. Ale kosmonauti je dovezli na měsíc a tam je nechali. Naspátek si brali už jenom kazety z filmy. Dlužno říct, že jsou to foťáky ne digitální, ale ještě na starý klasický svitkový film. Takže na měsíci v tuhle chvíli je asi tak 15 foťáků Hasselblad. Necítím se úplně komfortně, ale myslím si, že tohle je výzva, kterou by člověk měl podniknout. Už to stopnul. Je to úplně strašný, já vůbec nechápu, proč jsem tam les, co jsem si jako myslel, ale ve chvíli, kdy se to spustilo, tak jsem věděl, že musím pryč. Ne, to nepůjde. Jak bude vypadat naše budoucnost? Tak my jsme tak trochu v budoucnosti, protože jsme na Marsu. Na Marsu velice dlouhou dobu fungovalo vozítko Opportunity, už teda fungovat přestalo, ale mezi tím tam lidstvo posílá nové sondy, které budou zkoumat Mars. Jak se vám tu líbí? No líbí, jsem tu už
asi 2 hodiny. Mně se líbí ty rakety, ty lunochody a tohle, no, ty stroje, ty přístroje. No, strašně se nám líbí tady určitě ta realita virtuální. Takhle malí lidi v kosmu? Mně se to líbí velmi, ale zeptej se tady děcek. Mně se to taky hodně líbí. Já jsem byla na podobné ve Washingtonu Smithsonian Museum, vlastně odkud pochází pravděpodobně, a je to jako moc dobře zvládnuté. Líbí se nám, jsme spokojení. Překvapen, co tu všechno je. Máte aspoň nějaký dezerty? Tak já jsem vám z našeho obchůdku donesl kosmickou zmrzlinu. Jasně, je znát, že to je jídlo pro pravé gurmány, protože tam je ten chuťovej dozvuk. Já už to úplně cítím. Za náma. Jak jsi si ji užila, Luco? Ale bylo to naprosto super a věřím, že i vy si to užijete, takže do 30. dubna máte možnost sem přijít, podívat se na všechno to skvělé, co tady je, vyzkoušet si spoustu věcí a věřím, že to bude super. Tak jo, čau. Čau.